Já vás vítám, tady James TV a dneska si ukážeme takový návod na citronový nápoj. Určitě ho každý znáte, určitě jste se ho dělali, ale my vlastně ho budeme dělat trochu jinak, to za prvý a za druhý lepším a dobrým způsobem. Budeme k tomu potřebovat půlku citronu, máme tady celé, a ho rozpůlíme, cukr a skleničku vodu a nějaký ten led. Vezmeme si prkínko. Správně si rozkolíme prkínku. Máme na půlky. Ukážu. Tohle dáme. S citronkem si dáme citrony. No a tohle tu si vymačkáme. Pomocí lžičky. Nevím, jak vy to používat, no a ty skleničky si vymačkáme. Je fakt pořádně to vymačkejte tak. Každou bez nějakých těch sviní. A mačkáme jako na to, vidíte, jak to chápe. Je to fakt bezho nápoj. Mohou ho i malé děti. Jsem si to, třeba na to chtěl udělat video. No ale první jsem si to chtěl radši ochutnat. Jsem až pak si řekl, že já to první ochutnám. Kdyby ajaj, jsme v loji, už to máme. Takže vezmeme lžičku, vyškrábeme, dáme sem na lžičku, dáme sem. No a teď vlastně už jenom omlouvám se si, zatím pokračujte určitě. Omlouvám se, a tady jím papriku. Já tady mám trošku rád hodně zeleninu. Takže ještě budeme si to hezky upravit. Už tam mám další dvě. A dávala jsem si tam včera jsem si tam dával celý ten citron a vůbec to není dobré. Mám tam ještě jeden. Chyba, ne? A fakt vymačkám. Tam už dlouhé to video, ale to má být dlouhé. Tak, když máte fakt vymačkáno, tak jenom takhle vlastně projedete dneska obrany a tam je kousek i toho ovoce. A znovu mačkáme a jdeme na další stranu. Můžete si tam přidat i kousek té šlupky, jo. Tak. No a naposledy zdrtíme vaněma. Dáme na stranu. Teď přijde cukr, kterého dáme tak. Jednu odměrku. Když máme cukr jako jedna odměrka, sem nasypem
A teď zalejeme studenou vodou. Takže teď to teď nevidím, tam mám stejnou kameru jinak. Takže jdeme zalejt úplně nejstudenější vodou, co máte. Tak a tohle to nám vznikne takový balík. Ještě to nepijte. Takže už může někdo už si myslíte, že je konec. Není. Vy to musíte ještě promíchat. Takže určitě to můžete udělat jakkoliv. Já jsem tam dal ovoce. Ale to ono. Ještě ne. Ještě ne. Teď je na řadě led. Jako designově ty jsme tam mohli dát 2 kostky ledu, který sem položíme a rozstřihneme. Jedna kostka ledu. A vidíte, jak to křupalo. Jste to slyšeli. To je ten... to je to vlastně, že vám to dodává studenější barvu. A teď? Zase. Jo? To je to, že máte to udělané dobře, jinak vám to nekřupne. Pokud vám to nekřupne, nic. To udějte znova. Takže takovýhle chutný nápoj si můžete vytvořit. A je to ono. Takže doufám, že video bude mít hodně shlédnutí, lajků, komentů, odběry. Takže já tady je James TV a moc ráda se mi s váma pracovalo. Ahoj!